Už je to v pohodě. S tím čekáním, jo, počkat. Tady je tenhle ten Power Hunt. No. Potřebuji se zorientovat. Za prvý. Takhle ne. Takhle. Zase do blbě. Takhle mám jít. Tak, sem. Neměl bych si to tam nechat zobrazený. Asi Ježíši Maria další. Já jsem se chtěl... Ne, co? To si čel von? Už jsem se řekl, že tam byl další. Je. Musím někam do bezpečí. To cukání touto. To je blbý. Protože podle mých předešlých zkušeností, když ke mně přileze creeper, bouchne mi přímo u těla, tak je po mně. To opravdu není dobrý. Když se mi to tady na chvíli sekne do šišky hezky a v tom seku mi bouchne, tak... Aha. A to je tam nechám. A tam jsou jiný stromy. Sakra, tady je to samá díra. A ještě 10 minut se to bude kopírovat. Což znamená díl, protože když... A creeper, protože když tady hraju, tak to samozřejmě bude trvat díl. Co je tohle to vůbec? Tajga. Tady se takhle stoupnu, aby někdo zezadu ke mně mohl hezky přijít, strčit mě a zabít. Dáme to a střelím do šišky. Co? Konečně, že vychází slunce, slyšel jsem tady teleportnout se toho černocha. To musí nějak obejít. Co to tam? Ať já ho radši zabiju. On dělá jako, že by nic. Jakože nic dělá. Známe to. Takže já to jsem takhle nějak... Nebo já se skopu. Tady budu vblbnout. Nebo možná, že to i slezu. Co je tohleto? Já něco vyhodím, abych mohl sbírat nějaký vzácný věci. Které u mě nerostou. Co tady mám za blbosti? Voko. To spadlo dolů? Jo. Asi. Ne. To je to oko. Jestli to vůbec jde sebrat. Jak to, že nehoříš? No, tak se mi to líbí, když poslouchají. Ale lopata mi bouchne, to bude další místo. Užiju kopání pod sebe, no, to jsem si to užil. Tak. A můžu zase veselé tady to teda kapradí, nebo co to je? No to nejde se, to asi nůžkama jenom možná. A co když to... Co to... No tady se rozlila voda, tak to jo. Když jsem psal, že jsem tady byl. Když to takhle... No to je normální tráva, tady to chci. Když to podkopu... Co to cinklo? Aha, tady jsou zkušenosti někde ještě po tom zombíkovi. No mě tady blbnou. Já jsem jasně vysvětloval, že to oko nechci. Meč, ten mi taky bouchne za chvíli, má něco. A to je tenhle dobrý, jo. Tak o ten zase přijdu, protože na to zapomenu. To už to vidím. Tak. Jdu dobře. Potřebuji najít džungli a našel jsem ovce, což je dobrý. No nemám žádný vlny. Ty stromy jsou taky ošklivý. Jsou normální. No, nic. Ten cuking měl, ještě to se mě asi, že se to přestane kopírovat. Dej to sem taky. Tak. A teď musím... Já nemám, mám. Tady mám dřeva, že nevím, co s tím. Zase nemám místo.
Pane bože. Masa mám dost. Stejně tady takových věcí. Tohle třeba tři prkna, úplně zbytečně. Tak, teď jsem chtěl udělat postel. Tak. Mám sekeru, jak si dám aspoň sem a rovnou si to vemu. Jsem se mohl vyrobit loď. Stejně musím s tímhle směrem, no. Tamhle nějaká jeskyně, ale já tam nejdu. Za prvý nemám místo, za druhý hledám džungli. Takže, kde... Jo, tohle potřebuju. Já jsem hrozně plný 21 diamantů a to je špatný, to nedopadne dobře tohleto. Kdybych mohl něco zahodit tady, to stejně za chvíli budu potřebovat, toto už vlastně potřebuju teď. No, lopatu teoreticky, že bych si vyrobil. Nejdřív jsem chtěl loďku, no, můžu si vyrobit jenom jednu. Rovnou ji sem dám. Lopatu. Že bych si vyrobil lopatu. Dobře, no, tak asi vyrobím. Tak. Lopata. Tři hlíny zahodím. Ještě, no, jasně. Si teda vemu. Já se tomu nedivím. A jedu. Tak. Chci objevit novou krajinu. Smrkový les. No, kapradí jsem si nevzal. Abych třeba šel po té souši, že to bych se tam potom zamotal a najednou bych zjistil, že jsem někde zpátky a tam, kde jsem už třikrát byl. Známe ty jejich triky. Tak, širý moře. To znám nejlíp. Generuje se to sice hezky, ale všechno pod vodou. A něco novýho. No. Ve smyslu novýho. Jako nový ostrov, ale... Furt to samý. Ale lepší než břízy. Aspoň konečně začíná nějaký... Ne tolik okoukaný stromy. To obědu. Aspoň abych zjistil, jak je to velký. Jestli to bude hodně velký, tak se tam vylodím. Jestli ne, tak tam takhle obkroužím a koukám, že tam vede nějaká řeka. To bude asi jenom zátoka. A tady je nějaká poušť. No, to je zátoka. Já už 7000 kostiček daleko. A koukám, že tady mě to asi nepustí. Budu muset vystoupit. Uvidíme, co tady ten břeh na to řekne. Asi nebudu muset vystoupit. Bude to oběd, jak to tak vypadá. Máme tam břek. Co to je? Ještě není dokreslený. No, to je takový větší ostrov. Pravděpodobně. A já bych se mohl potom hned někde vyspat. Protože když umřu, tak bych stejně musel najít to místo, kde jsem umřel. Protože takovýhle poklad, co sebou mám, to nemůžu nechat jen tak zmizet. No, tak on to je fakt asi ostrov. Tak já musím zase pokračovat tady. Dál. Ne, no,
se dá dělat. Takže až přijedu domů. A? Že by se to dokopírovalo? Vypadá to, že jo. A nebo to hodilo chybu, jedno z toho. Každopádně už to nebude tolik cukat. No, takže já teďka jedu. Hledám džungli. Až ji najdu, jak si vemu stromy sebou. A pak se vrátím, vypálím železo, vytavím. Aha. A něco novýho. Postavím ten pořádný maják, tím splním poslední ocenění. Pak bych mohl ještě něco... Jo, dynamity někam použít, něco odprásknout. Zároveň vyrobit ještě nějaký. No a pomalu bych to mohl ukončit. No, tam je to zajímavý. Takový neobydlený, neobydlitelný ostrov. Takový běžný prostředí je ta džungle. Co to tady je za úkazy? A přitom ji nemůžu za boha najít. Už jsem skoro na 8000. Že já se na ní vygráknu. Chtěl by to nějaký teleport, se nechce běžet nebo jet takovou dálku domů. Sakra, jsou skály. O čím dál větší. Není tady džungle? Není. Tady něco je. Nic. Tady takhle projedu. To chci tak moc. Džungli. O, jsem taky čekal tohleto. No, co teď budu dělat? Musím vyrábět nový lodě. Po jedný pořád. Stejně když takhle porozhlídnu, když to asi k ničemu nebude. No. Nic. O, hezký jezírko. Nic. Nic. A nic. Ale můžu jít chvíli pěšo. Sice mi to bude žrát jídlo. No, ale aspoň to bude změna chvíli. No, 8000, teď už jen 2000 kostiček. Do mýho limitu. No, ještě taky šance, že bych ho mohl prodloužit. No, se mi tady zase nechce běhat jenom tak bezúčelně. S 20 diamantama. No, ale už se stmívá, ještě... No, to ani neobejdu. No, musím horem. No, jen co vylezu z lodě, tak už mám hlad. Tady člověk musí makat, tam jenom sedí. Tak, až vylezu nahoru, tak si tam postavím postel. Jestli mě tam někdo nepřepadne hned. No. Co pak už to půjde? Co je? Na sněhu to nejde, jo? Uj. Co to znamená? No. Ve sněhu se spí krásně. A teď ji tady musím nechat. Musím podstoupit nějakou oběť. To asi nikam nepovede. Ne? Zajímavý brány jsou tam. Tak jdu dobře. Jsou ty čísla tamhle.
hele, mrak. Já se podívám do mraku. No, tady samozřejmě nic není. Pojď sem, mraku, neujížděj! Já chci vidět, co je v tobě. No tak ještě vylezu co nejvejš. A tam je už zase něco zeleného. No ani skočit dolů si krásně nemůžu. To je hrozný. Ne, to by nevyšlo. To by mi nevyšlo. Tak. Nevím, jestli to bylo úplně chytrý takhle sem líst. Tady číhá nebezpečí na každém kroku. To už je vysoký, tamhle bych mohl. No, nebo to udělám lopaťácky. No. Lopaťácký režim funguje vždycky. Tady už to můžu takhle pomalu se skákat. Co tohle bude bolet? Ne. No, v pohodě. No, tam se asi rýsuje něco smrky, no aspoň, no, tak... No, tak už mám zase trochu místa, tak můžu to zaplnit nějakou hlínou, kterou nepotřebuju, kde je ta... Jo, ona se mi rozbila loďka, no, no. A tak vyrobím novou. Není vůbec žádný problém. Takhle, a co když ji takhle zahodím? Jo, to by šlo. A teď já na ní mám místo, tak co tady blbnu? Ale na tuhle už nemám místo. Protože se lopata, proč mám vždycky zvolený něco, to co nechci. Tak. Teďka tudy. Zase nějaká branka. Proč to nejede? Já nemůžu jet a koukat do strany. Může číknu akorát. A tamhle je taky něco. Takže to furt není ještě to, co bych chtěl. Vlastně zacukej, takže teď vůbec nevím, kde jsem. Ale jedu dobře. Takový složitý podzemí všude. To je sice dobrý, ale ne pro mě. No a zase bříza. Za chvíli začne bažina a budu zase doma. Ne, nechci se tady rozsekat. Dogeneruj se a dej pokoj. Kolik to žere? 400 mega. Sadím se, že kdybych se teďka podíval na využití procesoru, tak to bude někde pod půlkou. Jo, kdyby to žralo 100%, tak bych to chápal. Že to cuká. Jste taky nějaký divný jaký? No, aha, co to ještě generuje. Tak, džungle, už je na čase se objevit. To je hrozný cuking. Říkám džungle, ne pár chlupů na hlíně. Jestli to ještě nevyroste, to bylo asi těžko. Ne, to už je celý. Aspoň to tak vypadá. No, takže 1100 kostiček ještě. To já mám takový dojem, že už tam nic nenajdu. Respektive nenajdu tam džungli. No já ji chci. Já chci hezký strom na mém ostrově. No to má ten hnusný křivej dub, nebo co to je, tmavý dub. No,
co pak toho chci tak moc. Asi bude půl hodiny jenom voda. Už jenom 800 kostiček a ani nedorazím na poušť, teda na tu, na pevninu. Což může být poušť, že to bych se divil, kdybych našel poušť, tu jsem taky hledal dost dlouho. Ale pak jsem ji našel dost. To se taky mohlo stát s tou džunglí, no, že to, no, evidentně toho chci moc. Tady ani neregeneruju. Určitě se nemůžu ani najíst. Můžu, jo. Ale nevidím hlad. No, 500 kostiček. Jestli neobjevím pevninu do minus 10 tisíc, tak půjdu tak dlouho, dokud ji neobjevím. Až ji objevím, tak se asi otočím zpátky a pojedu domů, pokud to nebude džungle. Aha, pevnina. No, to jako džungle nevypadá teda. Jako vždy. Co? Mi to nejede. Jsem zase nějaký mimo. Se mi to chce rozbít. No, dobrý, no. Takový kus, no, aspoň 30 metrů. To furt zvyšujou. O, ježišmarja, co to má být, tohleto. Jdu za prasetem. Plave to rychle, že je to nějaký... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Že je to stejný, ať jsem na hladině nebo pod vodou. No. Zase nic. Nic zajímavého. Tak ještě si tady jo, já ještě mám loďku. V zásobě. Slyším zombou. Jak to? Asi nějaká jeskyně. To se za chvíli doplní a už myslel, že je tam brána, kterou mám projet. Tmavej les, no, hezký. Ale furt to není ono. Minecraft furt neumí najít to, co já chci. Zkouší tam smrkovej les, tmavý duby, houby, ne, to není ono. No, za chvíli se zapadne slunce. A něco mě tady sežere. Není to ovce, ale to je písek. No, já jsem tady minus 10 000, sakra. To je blbý. No, tak fajn, tak se podívám ještě na další ostrov, co bude za tímhle. Pokud se na to opravdu vykdáknu. Ne, tohle nepočítám jako ostrov. To fakt ne, teda. No, ale rozbít se můžu, jasně. Je to tady někde? Třísky země nejsou. Se rozbil, kdo ví o co. Asi o tu chobotnici, nebo fakt nevím. No, super ostrov tohleto. No, si vyrobím další loď. Lodě dvě. Tak. A teďka už doopravdy. Jedu správně? Jo. Narazím na první větší ostrov.
A jestli to nebude džungle, jedu domů. Bude stokrát rychlejší začít novou hru a objevit se rovnou v džungli. Tenhle sítnut je prostě na nic. Tady prostě džungli nenajdeš. Co to je pro boha? Co to je? To je něco novýho? No se mi to zdá. To je něco novýho. Co to sakra je? Není to ten ledovej? Už věže? No jo, to je ledovej. Ho neznám. Jsem úplně zapomněl, jak no, se to rozseká, jasně. Ué. Tohle nechci. Tohle takhle tak. Ale tady to bude zlý. Něco jako postel nemám. Jak se to tady jmenuje? Cold Beach? A dál? River. Já chci dovnitř. Ice Plains. A kdo to tady vyrobil jako kvíle věže? Creeper určitě ne. Jak to, že mu tady nemrznou nohy? Když je zelený, ten patří do džungle. To prostě vzniknou věže. Z toho mi nic nepadne. To sekera. Krumpáč. Nic, no, to bych musel mít to, co mi nikdy nepadne. A co když to je tady takhle to? Rozpadne se to? Rozstaví se to? Pavouk. Tady se to asi nerozstaví. Tam se chechtá pavouk. No tak jsem aspoň našel něco novýho, no. Tak ještě půjdu kousek dál. Co to je zase za sek? No je tady creeper, tak se to začne sekat, jo. Co to má znamenat? Už se nebudeš já tam nemůžu jít. Jsi to rozhodlo, že prostě z nějakého důvodu to bude cukat. Až potkám toho creepera, tak se to zasekne, on mě odpráskne veselé. Abych se fakt už chtěl vrátit. Začíná to být čím dál horší. To je strašný. Jestli je to tím, že už jsem prozkoumal velkou část, takže se to takhle seká, nebo já nevím. No, tamhle zase jiný pablb. Já jdu zpátky. No, nebo já to radši restartnu.